Typickým znamením, že se podzim neúprosně blíží, je mimo jiné také úroda barevných dýní. Už svým vzhledem a chutí toto roční období neochvějně evokují. Že dýně patří nejen do polévky, ale že si s ní lze užít spoustu zábavy, dokázalo páteční veselé dýňobraní. Tradiční akce pro děti, která se odehrává v krásných prostorách kolem rozhledny Slunečná ve Velkých Pavlovicích. Tady namalujeme druhý obal. Nos namalujeme. Bude se taky usmívat? Jo. Tak. Tuto podzimní akci každoročně pořádá Městská knihovna Velké Pavlovice společně s Centrem volného času při základní škole. My zařídíme dýně, pokud rodiče sami nemůžou, ale prosíme teda účastníky, aby si přivezli. Zajistíme občerstvení pro děti, zajistíme špekáčky a oheň nebo ohniště a zajistili jsme vždycky, každý rok zajistíme malé překvapení, tak letos jsou to kytaristé, kteří budou u táboráku hrát a zpívat. A ten program je pořád stejný nebo ho nějak vyvíjíte? Ten základ je pořád stejný. Vyřezáváme dýně, nebo jak vidíte, spíš rodiče vyřezávají a děti běhají. Potom rozděláme oheň, opekáme špekáčky a vždycky se snažíme právě nějakou maličkost jako překvapení. Loni jsme tady měli mladé dva chlapce, kteří se věnují rytířským soubojům, takže předváděli tady rytířské souboje. Letos už jsou na vysoké škole, tak už jsme je využít nemohli, tak tentokrát zase písničky při kytaře. Zkušenosti z loňska třeba říkají, že tady byly spíš menší děti. Letos se mi zdá, že přišly i děti ze základní školy, takže jak kdo chce. Veselé dýňobraní je určeno pro děti všech věkových kategorií a ty samozřejmě doprovází také jejich rodiče. Devátý ročník nabídl příjemnou a uvolněnou atmosféru. Já jsem tady vyřezávala dýně se Sebíčkem a maminkou. A maminka ti hodně pomáhala? Jo, a občas si pomáhám aj sama. Teda ty jsi šikovná, baví tě to tady? Ano. Chodíte sem na to veselé dýňobraní pravidelně? Ano, chodíme pravidelně. A jak se vám to líbí, jak byste akci zhodnotila? Dobrá zábava pro děti i rodiče. Účastníte se tady tohoto odpoledne pravidelně, jak byste ho zhodnotil? Pravidelně se účastníme a dětem se tu líbí, nám taky, takže super. Kluci, prozradíte nám, co jste tady dneska vyráběli? Dýně. A vyráběl jsi je sám nebo s dědečkem? S dědečkem. A jak se tu dědečkovi dneska líbí? Dědečkovi se to líbí vždycky, protože my jsme tady každý rok. Městská knihovna Velké Pavlovice ročně pořádá asi 70 akcí pro veřejnost. Nejbližší další akce pro děti, kterou budeme mít, ta teda bude až před Vánoci. Děláme vždycky těsně před pátek, před Štědrým dnem, děláme takové pohádkové předvánoční odpoledne, aby měli maminky od dětí pokoj. Budeme mít divadlo zanedlouho pro dospělé, organizujeme společně se školami. Bude týden knihoven, první týden v říjnu, takže máme domluvený se základní školou spoustu aktivit, včetně čtení, které patří do toho celostátního projektu Celé Česko čte dětem. Prostě.